Tak vás tu máme, bratři, z krve Kainovi, poslové noci, která do zadbu dá dýku. Tak vás tu máme, bratři, vnuci Stalinovi. Ne však tak jako včera, dnes už bez šeříků. No, přátelé, zpívat neumím, ale přeji vám krásné ráno. Všichni chápete ten úvodník a já musím říct, že tak týden před 21. srpnem, kdy si připomínáme vpád vojsk Varšavské smlouvy, tak už byly články o tom, že mylně se uvádí, že většina těch vojáků byla z Ukrajiny. A že politbyro, které bylo složeno z 11 členů, takže tam skutečně těch Ukrajinců bylo úplně minimum, dokonce snad jenom jeden. No, tak není to pravda. Já bych ale chtěl být pozitivní a chtěl bych vzpomenout na člověka, který si to velmi zaslouží. A to je lékař doktor Kriegel, který jako jediný nepodepsal moskevské protokoly. A nebýt armádního generála Ludvíka Svobody, tak by zřejmě skončil v Gulagu. Takže přátelé, to jenom tak, jak se dají překrucovat dějiny. A pojďme jenom na nějaký stručný přehled zpráv. Pan Vystrčil, předseda Senátu a bývalý starosta Telče, říká, že to zvládneme, ty zálohy, protože je tady spousta podpůrných programů a lidé si poradí a všude jsou ochotní úředníci, kteří pomohou při vyřizování žádostí na drahé energie. No, nevím, přátelé, myslím si, že to tak úplně není. Jinak určitě jste si všimli zprávy, že vybouchl automobil Range Rover, v kterém seděla dcera ideologa a politologa, filozofa, který má být šedou eminencí Vladimíra Putina, nějaký pan Dogin nebo Dogin. Musím říct, já jsem o něm v životě neslyšel, takže jsem se díval na některé články a kromě toho výbuchu žádné články nejsou, ani z minulosti, ani jsem nenašel nikde nic o tomto člověku, který se přezdívá Putinův Rasputin. Takže, přátelé, o tom si také můžeme myslet, co chceme, přijde mi to celé takové podivné a to je teda náhodička zrovna 21. srpna. Přátelé, přeji vám, aby se vám dařilo, abyste se měli krásně a zaplať pán Bůh je déšť, zahradní déšť, aspoň teda u nás, někde jsou přívalové deště, takže tam samozřejmě pokud to vyplaví, tak to není příjemné, ale půda je vyschlá. Mějte se krásně, přátelé.